Maluju jen to, co vidím, říká, ale nenechte se zmást. Co vidí on, troufám si odhadnout, nevidíte vy. Ke svému dílu chová nesobecký vztah. Nechám to, ať si to žije, jak chce, třeba zarovnané ve stodole, říká a dělá to doslovně. Je majitelem řady prestižních cen a letos se stal jubilejním 10. laureátem ceny Michala Raného. Dává se těm, kteří zásadním způsobem obohatili českou vizuální kulturu a zároveň ovlivňují nastupující generaci umělců. To všechno dělá. Malíř, kreslíř, grafik, pedagog s titulem profesor Vladimír Kokolja, mým dnešním hostem. Já vás tady vítám. Dobrý den. Díky, dobrý den. Taky vás vítám, ne, to je nesmysl. Rád vás vidím. Vy jste hrdinka v naší rodině, takže... Děkuji. Tohle jsme si nedomluvili. Já, když tak se vás na spoustu věcí s výjimkou mé osoby zeptám až po takové znělce předělu, který přijde právě teď. Osobnost plus. Vy jste byl tak nadšený do toho, abyste cokoliv sdělil, nebo bylo to něco zásadního, co jste, aniž by byla položena otázka, tak jste nám chtěl všem říct? Klidně to řekněte totiž. To jsem měl na mysli, ale jinak mám takovou tu všeobecnou prostě misi, kterou cpu, kde to jenom trochu jde, a to je právě, vy jste to vlastně řekla, s tím koukáním, že prostě trošku dílo vydržet s pohledem. Teď byla v Londýně výstava Bonára, kterou pomenovali jakože slow looking. Jakože pomalu se koukat. Tak to je vlastně ten můj slogan, který bych aplikoval. No, já jsem byla docela zaujatá tím, jak to v tom starším dokumentu České televize, když jste maloval les, tak jste ukazoval, že nesednete hned plátnu nebo ke kartonu a nezačnete malovat, ale musíte se na to dívat, protože to chvíli trvá, než uvidíte něco víc než my ostatní. Co uvidíte? Já nevím, jestli uvidím víc než ostatní, ale vím, že prostě se ten obraz proměňuje, že je to vlastně film, že to je časový médium, a ať je to obraz ten jako závisný, který někdo namaluje, a skoro každý, ani nemusí být ten obraz jako super, a stejně se to tam jako odhraje. A stane se to, i když se koukáte někde, prostě jedete v metru nebo někde a koukáte do stěny, tak se vám to taky jako stane. Jenom je potřeba tak jako být s tím a vydržet to. No, nestává se vám potom, že třeba máte v úmyslu jet domů, ale neustále cestou na něco koukáte a vydržíte, jak říkáte, a chodíte všude pozdě, nebo víte, jak to myslím? Prostě jste zdržován tím koukáním se. Jako je to pak poutající, to, ale zase to není, a tak je to práce. Ona je to nějaká námaha, proto to asi běžně neděláme. A takže vždycky se jako dá dobře otrhnout a snažím se chodit včas. Dneska jsem přišel. To je pravda, chválím vás, ale zmínil jste metro, v metru, že se vydržíte dívat déle. Já jsem neřekla v tom úvodu, že vy jste jeden z těch umělců, kteří získali zakázku na výtvarné pojetí jedné ze stanic nové trasy D metra, budete dělat stanici Olbrachtovu. A chci se zeptat, jestli takováhle relativně velká státní zakázka pro umělce, tak jestli je brána jako úspěch i mezi vámi samotnými, mezi umělci, nebo jestli se na takovéhle státní zakázky díváte vzájemně krz prsty? Tam bude nějaký ofuky, tam budou, stejně jak s těma cenama, že prostě ono je to možná hezký nebo dojemný, nebo cena Michala Raného je hlavně dobrá kvůli tomu, kdo je Michal Raný, nebo byl teda fenomenální malíř, který právě doufám, že díky ty ceně se takhle připomíná, jako to je prostě důležitý. A celý ten jakoby oficiální svět tak je tradičně považovaný za takový méně cenný v tom našem prostředí, ale vlastně stejně všichni k němu se upínají a doufají, takže je tam takový ambivalentní, možná až s příchutěma nějaký falše jako vztah, že vlastně to jako bereme na lehkou váhu, a vyhrát soutěž na metro bylo za minulýho režimu takový, to bych nechtěl, ale tak v tomhle režimu jsem to jako si i přál vyhrát. Jasně, ale to jste mě přivedl k tomu, co jsem si uvědomila jako první, když jste mluvil o metru, o výtvarném pojetí metra, že totiž zdobit
Stanice metra v době reálného socialismu znamenalo nebo přinášelo nutnost primárně být uvědomělý k tomu režimu, nosit partajní knížku samozřejmě a tak dále. Nikdo nikoho nehodnotil na bázi toho, jak vypadá jeho tvorba. Tak dnes je to úplně jiné, je to tak? Nebo není? No pořád jsou taky jako oficiální umělci a já třeba proto mám sníženou citlivost, protože asi jsem jeden z těch jakože... Oficiálních umělců. Já prostě učím na akademii prostě nejlepší škole jako pro tenhle obor a prostě furt jako někde, jo, teď jsou u vás tady v rádiu, tak to je další prostě kapka, co si můžou jiní kolegové říct, jako kam on se furt spé, jako, jo? Že to můžou brát, jako, i když mě to připadá, že vlastně dělám jenom to, co mám jako dělat. Jinak měli bychom tedy kolegům vzkázat, že jste se vůbec nikam necpal, ale my jsme se cpali k vám, abychom dostali váš souhlas tím, že přijdete. Ale teď vážně, když dostane umělec nějakou větší státní zakázku, jsme už dnes v době, kdy k tomu stačí opravdu být nějakém, na nějakém poli výjimečný? Kolem toho jednak je ten samotný systém, jak to zadávat, jak koncipovat celý výběrový řízení a vyhodnocování a tak dále. Ale pak z pohledu, já bych radši mluvil z toho pohledu toho autora, že tam je ta největší otázka, prvně si řeknete, jestli to vůbec to metro potřebuje. Že by se dalo udělat vlastně technicistně perfektně a teď jsem přijel z Taipei, kde jedno z nejlepších meter na světě a prostě nechybilo mě tam nějaký pížvík, aby byl namalovaný na stěně. Tak nebo proč jste se hlásil do té soutěže, když to takhle cítíte? No, protože jsem nakonec dostal jsem nápad, který souvisí vlastně s tím, co jste říkala před chvíli, jako s tím zakoukáním, že metro, i když dneska tomu konkurují ty displeje, které každý nosí při sobě, tak... metro furt umožňuje to čekání. Tam je vlastně, nebo vůbec dopravní prostředky, že vždycky se chvilku čeká a to je tak vzácná situace v dnešní době. Tak s tou by se mělo pracovat a ne, že se z ní udělá nečekání, ale vlastně, že se tam tomu dá nějaký substrát a ten můj nápad byl, já dělám takový stereo, jakoby obrázky, které začnou být stereo prostorový, teprve, když se do nich člověk díl dívá. Byly to taky na počítači, se dělalo něco podobného, já to dělám mnohem primitivnějším způsobem a dá se prostě takhle koukat na takový skvrny a najednou prásk a jste jako v tom obrazovém prostoru. A to bych tam jako pro tu eventuální nudu nebo prostě tohle zároveň je prvek, který může být, aby lidi neprocházeli sklem i vlastně se do toho můžou zakoukat. Jeden z vašich kolegů nebo dokonce ten porotce, ti porotci, kteří to vybírali, tak řekl, že pracujete s pojmy, jako je všednost a každodennost. A jak na těch obrázcích, nebo v čem jsou takové obrázky chápány jako všednost, každodennost? Já jsem dělal metro, a to bylo téma mojí diplomky a docela jsem to zvažoval, protože to znělo tak jako budovatelský, jo? Že se tím vlastně, to, ale ani jsem to nemyslel zase naopak jako kritiku, ale prostě spíš naopak tam zachytit tu všednost a ty periferní pohledy, že člověk najednou vnímá, jak lidi jedou nahoru, potom skalátoru periferně a oni vlastně ty jejich tváře se úplně tím proměňují, tím periferním viděním, myslím, a tak dále. Takže tam byla ta všednost jakoby hlavní, ale teď tady v tomhle případě je to spíš jak kdyby technika toho, jak ten obraz odkryt. Já ještě vlastně to, o čem jsem mluvil, že někde na nějakých skleněných plochách tam budou nějaký stereo struktury nebo vzory, tak to skutečné zadání bylo na klenbu obou těch nástupišť a tam jsem vlastně před včerejškem jsem se probudil a konečně jsem to uviděl. Jo? To mě vlastně trvalo celou tu dobu, ale už od začátku, už při té soutěži, tak jsem věděl, že to má být nějaká věc, kterou, že se člověk takhle podívá a bude tam nějaký moury, tam budou na stropě a zase až jako když tam pojede po třetí a metro deal nepojede, tak se tam zakouká a zjistí, že tam něco je, že vlastně i ve svých věcech pracuju s tím, že ten obraz se objevuje. To je pro takzvané komutry, nikoli pro turisty. Protože jo, ti tam myslím skutečně na ty domácí, myslím víc, to je fakt. Takhle. Když jste zmínil, že metro byla vaše diplomka?
Tak bych měla připomenout, že váš cyklus MHD, čili městská hromadná doprava, je ten, který mě okouzlil, kvůli kterému jsem vás zvala. Co to ale jinak máte s tou městskou hromadnou dopravou? No tenkrát jsem s ním měl to, že tam vlastně byli lidi jako pěkně nasvícení, různě nasvícení, v protisvětlu, jo, prostě spousta jakoby pro malíře skvělých věcí. Teď jeli vlastně jako skupiny, takže to bylo jako třeba 5 člověk, jo, a, nebo furt to je, ale prostě jo, ta skupinka vytvoří už tvar takový jakoby nějakou nadbytost a teď to celé se jako hejbe v nějaký soupravě a takže nevíte vlastně jak to Einsteinovsky takhle, jakože jestli která z těch souprav je vlastně ta relační, k čemu se vztahovat zkrátka, když se jakoby nehýbeme, jenom poznáme, že to jede, když to brzdí a rozjíždí se, ale vlastně je to kvázi stabilní prostředí takový, tak to tak ještě byl ten režim. Režim, jo, to je konec světy. Asi, no. Říká profesor Vladimír Kokolia, který je mým dnešním hostem, malíř, grafik, ilustrátor. Ptám se, jestli nějak také zaznamenáváte jako umělec nebo celá ta vaše komunita, jestli jste s kolegy v nějakém kontaktu s některými alespoň, tak jestli kromě toho malování a výtvarna obecně taky vnímáte třeba stav české společnosti. Mě mile překvapil váš tweet z června letošního roku, kde jste psal: čtu až teď projev slovenské prezidentky, po tváři se mi koulejí slzy jak hrachy, z dojetí nad precizním pojmenováním stavu a odhodláním s ním hnout. A taky z bezmoci, a to už nebudu dokončovat raději. Tak vnímáte stav české společnosti? Vnímám jako každý. Trochu, jako mě sleduju takový to denní politikaření, spíš jako, že člověk vyleze ven a zase to je možná trénink z toho minulého režimu, že jsme hned poznali, jestli ta mázdra se někde protrhla, nebo jestli se naopak ještě víc jako napnula, utemovala. Tak tady zas prostě taky, ale celá společnost to vnímá, že teď je nějaký, jako, nějaká proměna a ty viníci se občas hledají na divných místech, to mě docela šokuje. Například? No v těch, co to myslí jako dobře, a ne bez ironie, dobře myslím. A zatímco, ale ještě možná bych řekl, že třeba všechno, co, nebo dělal jsem taky takový kresby, které dost byly vykládány politicky, ale v osmdesátkách a tak, ale vlastně jsem je nikdy nemyslel politicky, že jsem vlastně se, politika mě přišla jako, že tímto prostě, že je to jenom taková jako, takový nesmysl, který pomíne. Ale co je důležitější, je takový ten všeobecný kontext lidí, jejich všechny pocity dohromady a ten je jednou takový dobrácký, nebo je zase naštvaný a to jako tohle a ten je dneska? Jako, ten no, je dneska, ten naštvaný, myslíte? Je, v podstatě jak byly rebelové bez příčiny v 60. že jako pojem to existovalo a bylo to svým způsobem hezky, tak teď jsou lidi naštvaní vlastně bez příčiny. A už to nemá tu hezkost, jo? Je to jenom v podstatě to... Myslíte, že nemají důvod? Že nemají důvod k naštvání? Nebo... Určitě si každý najde, i když by byl prostě v peřince, tak si najde prostě x důvodu. A je to na nás, jako my chceme být naštvaní, jo? Tam je to spíš ta jakoby vůle k naštvání, než že by se proto... Myslíte si, že s tím souvisí, mimochodem, tuším včera, vydala společnost NMS Market Research pro paměť národa, udělal takový průzkum zajímavý, ze kterého vyšlo, že víc než třetina Čechů nad 40 si myslí, že bylo za socialismu líp. To je obrovské číslo, že pro čtvrtinu Čechů neměla sametová revoluce na jejich život žádný vliv a pětina si myslí, že jejich život změnila k horšímu. Není ten problém opravdu v nás? Totiž my máme takový zvyk tady, jak vy jste to sám uvedl, že nadáváme na kde koho, samozřejmě včetně politiků, to k tomu patří, ale vlastně problém jsme my. No tohle to potvrzuje, ten průzkum.
Já vždycky v takovýchhle situacích tak napřed proskenuju sebe, jestli teda já splňuju nebo prostě vůbec ten parametr do toho života, a teď zjistím, že sice jakoby plním spoustu jako cyklu, že různých, vždycky je nějaký zadání, teď to jako splním a pak další a to, ale asi bych to nenazýval život, a ty chvíle, kdy člověk opravdu žije, tak ty si musí opravdu jich jako všimnout a fakt jako žít a musíme to jako chtít, jo? Takže já vlastně od ty politiky chtě nechtě musím jít ke svýmu vlastnímu životu a asi taky k životu lidí, s kterýma žiju, tak a zkouším, jak to udělat prostě, ať si jako, ať žijeme víc, anebo ať si všímáme, možná, že i žijeme víc, ale ať se toho víc všímáme, jo. Říká profesor Vladimír Kokolia, který je dnešním hostem Osobnosti Plus. A vy tady sdílíte nebo nezdílíte to všeobecné naštvání speciálně na politiky? Já bych sdílel konkrétní naštvání na konkrétní politiky, jako když je třeba někdo jako neodpovědný, že jo, ze zákona, mě to zní jako, že je nesvéprávný, jo? Že prostě teda, když sleduju ty jako prezidentovy kroky, tak mě to přijde opravdu nedůstojný, jako nejen jako toho úřadu, ale prostě celý ty scény, jako vůbec nechápu, že my to vlastně takhle umožníme, aby no přesně, prostě už dlouhodobě se takhle snižovala. Vůbec. No ale přesně, jak se zžíváte spíš s tím nepopiratelným faktem, že mírná většina, tady mírně víc než 50% voličů v prezidentských volbách, to prostě takhle chce? Maminka moje mě učila, jakože, a to bylo za komunismu, že člověk se má starat jenom o to, co může změnit. Takže, což zní tak hodně normalizačně, ona to tak nemyslela. A mně to až časem došlo, že to vlastně, že jako nadávat na něco, co nemůžu změnit, je ztráta energie. Že mám prostě ty věci, co můžu změnit, tak ať je měním. A ještě mám furt zjišťovat, jestli nejsou nějaký další. Takže kdybych najednou teď zjistil, že je způsob, jak změnit to, aby prezident byl odpovědný za své činy a podobně, jo? To byl ale samozřejmě jeden příklad, tak ne, ale já jsem rozumím vám, ale já jsem mluvila o něčem malinko jiném. Prostě to zjištění, že, které přišlo samozřejmě těsně po volbách, tak jako chodí po každých volbách, že nadpoloviční většina voličů prezidenta je s Milošem Zemanem spokojená, protože jinak by ho nevolili. Tak jak se s tímhle zžíváte? To byl ten dotaz. To je na tom úplně ten taky byl jeden můj tweet asi před rokem nebo dvěma, že vlastně my furt nadáváme na politiky a v jedné chvíli, nevím, jestli to mám říkat do českého rozhlasu, jo? V jedné chvíli nám dojde, že politici ti jsou vlastně bezmocní, že to jsou tyhle ty konkrétní lidi, který potkáváme, tamhle prostě sousedí a najednou se to naštvání se obrátí proti těm lidem jako... To je to co jsem nazývala, jestli problém nejsme my, no tedy společnost, nikoliv. Tohle to jako prozření bych ty společnosti nepřál vlastně. Profesor Vladimír Kokolia, malíř, kreslíř, grafik, je dnešním hostem Českého rozhlasu Plus. Řekněte, tváří se ta první část 21. století jako období příznivé pro třeba vznik nových výjimečných děl nebo náznak vzniku nových směrů uměleckých nebo cokoliv. Je to vůbec nějaké zajímavé období, které žijeme? Určitě teda mě připadá úplně strhujícně zajímavý, ale protože odmítám dlouhodobě koukat na výtvarné umění ve smyslu směru a takových jako tendenci, tak to vlastně nechci jako zkoumat, jo? Že mě zajímá vždycky, když mě něco prostě odmázne, tak jako to třeba uvidím nějakou silnou výstavu a je to nakonec, může to být jedno, jaký to je, jestli je to klasická malba, nebo je to performance s něčím a projekce, cokoliv, ale i vlastně, jak učím na akademii, tak tam se snažím, a možná, že je to specialita našeho ateliéru trošku, že nedbáme až tak jako na stylovou stránku toho tvoření, ale prostě
Spíš, aby to z každého vyrostla ta jedna jiná nějaká rostlina. To je... Čili formu nechť má každý sám a nemá to nic jednotícího mezi sebou. Takhle jste to myslel. No a vlastně by se pak začalo mluvit o tom umění vlastně v takovém smyslu, jak se mluví o politice, že tam budou jako víc jako modří umělci a zase červení umělci a podobně, jo, a bude to značkování. Zatímco já mám pocit, že zase s tím výtvarným dílem se žije, jo, to slovo žije se nám vrátil, když prostě jsme jen s ním a ono v té chvíli nedává žádný signály, jestli patří do toho směru nebo to dává nějaký prostě jiný proud. To je, dobře, ale dá se tedy převažující umělecký směr, přestože vy to nechcete vyslovovat, no. Ale dá se vůbec najít v současné tvorbě? No, jsou vždycky takové jako vlny, takže teď jsme se vrátili z Benátského bienále a tam jsme zjistili s úlevou, teda já, no, pro mě na minulým bienále bylo obrovské vzkříšení takových jako výtvarníků, ale hlavně možná výtvarnic, jo, protože tam ženy proto mají asi větší cit, že tam byly nařaseny pořád nějaký plédy, nějaký látky, nějaký, prostě pořád tam něco viselo, také jakoby textilie a bylo to hodně ruční práce a tak. A byla to reakce na to, jak zase před, dejme tomu, před 10 lety, tak ještě byl naopak velice přísný, geometrický, suchý, věcný takový styl. Takže najednou je to strašně smyslový a haptický, jako hmatový. A to už teď zase skončilo. Takže to, já jsem to přivítal teda, protože pro mě to taky bylo návrat do, jak byl, bývala, právě dneska vracíme k minulému režimu, ale tam byla jako, tam bylo dílo, podnik, Českého fondu výtvarných umělců, který prodával takzvané umělecké originály. A mně přišlo tenkrát, že tam dát svou věc je ještě větší zkažení se, to řeknu slušně, než když bych udělal něco pro nějakého partizána, kdybych nemával. Nebyla to krásná izba? To dílo bylo jakoby všude a krásná izba byl takový jakoby pro lidový umění a bylo to trochu jakoby slušnější, protože tam byli ty amatéři. Teď jsem věděl, že to je částečně amatérský. Zatímco tam byli profesionálové v díle. Ne, mně se líbí, jak vy se smrtelně vážně snažíte opravdu nemenovat, nepojmenovat absolutně nic, co se ve výtvarném umění děje. Ale můžete mi alespoň říct, jestli po Picassovi třeba, vezmeme to od Picassa, který byl úplně jasným určovatelem několika dalších směrů ve výtvarném umění. Byl někdo takový a má někoho takového, a teď nemluvím o Česku, ale o světě samozřejmě, dnešní svět? Picasso taky vznikl na základě toho, jaký byly média a že on byl v 30. letech, když jste přijela jako turistka do Paříže, tak on byl jednou z těch štací, kde se chodili lidi dívat jak do zóna kubistického malíře, jo, a podobně. Takže tam jako tenkrát ty média to dělali takhle a byli schopni udělat pár těch hrdinů a dneska je to Protože nás tlačí čas, pane profesore, tak vykašlete se na média a řekněte, jestli tady od té doby někdo takhle velký, a velký, když říkám, tak nemyslím, že se to každému musí líbit, ale velký svým vlivem výtvarným. Tak někdo takový, jako byl Picasso, nebo náznakem, alespoň někdo takový se objevil od té doby. No, třeba je takový britský malíř Hockney, který jako je takový hrdina v té Británii a po celém světě a to je, myslím, jakoby za ty echtovní malíře, no, různě maluje ještě koláže a fotek a všechno, prostě to, ale vlastně je furt jako živej, taky se toho dožil. Tam je ještě taková biologická věc, že on se dožil docela, dožívá vysokého věku, takže je potřeba se tohodle postavení, tak jak Picasso, taky dožít hlavě. No, ale mě nevím, že by byl světově známý. Je? No tak Herst, Damien Herst je známý jako provokatér, takže to ten bude zase, nebo... Ale mě opravdu zajímá jenom ty lidi, který jsem jako
Uviděl, jo. A Hrst mě teda překvapil, že není tak povrchní, jak vypadá, ale furt to neprolomilo nějakou bariéru. No. Profesor Vladimír Kokolia, malíř, kreslíř, grafik, byl dnešním hostem Osobnosti Plus. Mrzí mě, že jsme se ani nedostali k tomu, jaký jste vesničan, že žijete v relativně malé vesničce vedle dálnice. Říkám to dobře. Vesničan na baterky. Tak. A tam se věnujete valnou část roku taky různým přestavbám vašich stodol a pak říkáte kamerám České televize, podívejte se, co zbytečných věcí jsem minulý rok udělal. Tak to snad někdy příště. Pane profesore, děkuju, že jste přišel. Děkuju. Já děkuju. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí.